Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, já jsem mistr Invecto a dneska je léta páně 2015, 5. dubna. Já jsem na Státním hradě rabí. Tady Jan Žižka přišel o své oko při obléhání hradu, je to tady hodně zajímavý. Fotil jsem tady na svůj projekt Urban, tady pod tímhle videem uvidíte oficiální stránky tohohle hradu a uvidíte i odkaz na můj profil z cyklu Urban, kde budou tyhle fotografie k vidění. Sám za sebe tady tuhle památku můžu doporučit, je tady přímý spoj z Prahy, takže paráda, takže zvedněte ty zadky od těch Facebooku a udělejte si tady výlet. Je to tady fakt hodně pěkný, nádherná věž, prostě super. Mně se to tady líbilo velice. Určitě, tady nejsem naposledy. Lidi, mějte se a čus.